Milí přátelé, nastal advent, období přípravy na příchod Ježíše Krista. Období těšení se na Vánoce, které zvěstují, že Boží syn přišel. Přišel na svět v podobě malého, bezbraného dítěte. A my se s Ježíšem Kristem smíme dodnes potkávat také v lidech bezbraných a nemohoucích. Smíme jim sloužit a přinášet jim dary. Jedním z takových dárků, které můžeme dát potřebným, je vaše účast na benefičním koncertu pro diakonii, k němuž vás srdečně zvu. Ani pandemie nepřekazila jeho konání. Celý se totiž bude odehrávat ve streamované podobě na tomto kanále. Podpořte práci diakonie sdílením této pozvánky a sledováním benefičního koncertu. Na vaši podporu se těší a děkuje za ní diakonie ve Valašském Meziříčí. Po roce zas přijdou vás.